Petru zdar, přátelé, tak dneska to na mě konečně praskne. Někteří možná tuší, jiní možná vědí, ale na trh přichází skutečně nová sumcová značka a tady je její logo. Moje jméno je Jakub Wagner, rybařím od svých 5 let a od nějakých 18 let jsem vášeň pro rybolov spojil i s přírodou. Začal jsem natáčet rybářské dokumenty pro Českou televizi, pro různé televizní kanály po celé Evropě, stejně tak jako televizní série Fish Warrior pro National Geographic a série Big Fishman pro Discovery Channel. Svýho prvního sumce jsem zase, když mi bylo 9 let, a byl to pocit, na který do konce života nezapomenu. Poprvé v životě jsem zažil pocit, kdy mě ryba táhla do vody, kdy byla silnější než já. A já jsem sumcařině absolutně propadl a od té doby se mě vlastně v hlavě usídlil sumec a zůstal tam až dodnes. V té době moderní lov sumců, tak jak ho známe dneska, samozřejmě neexistoval a chybělo i správné vybavení. V době, kdy v Německu dávno každý měl Shakespeare a Silstar, tak tady jsme měli bambusové pruty a tokos. No a kdo měl Shakespeare, tak to byl pan rybář. Na druhou stranu na tu dobu rád vzpomínám, protože mě to nutilo vymýšlet nové věci a ty rybářské potřeby si i sám vyrábět. Dlouhou dobu jsem chytal sumce jenom v České republice, samozřejmě moje domovská voda Orlík, na to strašně rád vzpomínám, ale i Vltava, Berounka, Sázava, Lužnice, jsem strašně rád, že jsem si tu republiku projel. No a na mý první sumcařský výpravy do zahraničí, tak to byl rok 1996, nejdřív Itálie, Španělsko, pak Francie. Ve Španělsku jsem dělal i dlouho průvodce. Byla to naprostá panenská doba, kdy vlastně po Evropě byla jenom hrstka sumcařů. Jsem strašně rád, že jsem tu dobu zažil, protože už se nikdy nevrátím. Jako mladý kluk jsem měl velký sen dělat testera pro nějakou velkou firmu, což se mi splnilo. Vlastně dlouhý roky jsem dělal testera pro firmu Sportex, tehdy pro Tondu Bruštíka a pro firmu PEN, kde jsem testoval navijáky pro Pavla Petra, dvě legendy, které mě v životě dlouhou dobu provázaly. No a vlastně hned na to jsem začal vyvíjet poprvé svůj vlastní sumcový brand, který se jmenoval Extreme Fishing. Že jak to tak bývá, byl jsem mladý, blbej a neskušený. No a hlavně chybělo to nejdůležitější a to byly ty sumcaři na trhu. Takže po nějakých letech relativně krátce jsem to vzdal a s Christianem Dybišem jsem začal vyvíjet mý první pruty pod mým vlastním jménem, které se vlastně tehdy prodávaly nejenom u nás, ale po celé Evropě. Následně jsem vlastně pomohl vyvíjet sumcařský brand Medcat, na který jsem velmi hrdý, protože za 3 roky jsme z něj vlastně udělali nejrychleji rostoucí sumcařský brand v Evropě a tohle všechno mě hrozně posunulo. A potkal jsem mnoho lidí, kteří mě obrovsky pomohli a vám všem strašně moc děkuju, protože bez vás bych nikdy nebyl tam, kde jsem dneska. Dlouhý roky jsem se bránil vývoji nového brandu a donutili mě k tomu vlastně až kamarádi, kteří do mě pořád rejpali, aby s něčím přišel, a taky situace na trhu. Možná budu příliš upřímný a tvrdý, ale za svým názorem si stojím. Je smutný, že za posledních 10 let se vlastně v sumcařině vůbec nic nezměnilo a všichni sebe vzájemně kopírují. Když si otevřete katalogy různých sumcarských společností, tak pochopíte, že by si vlastně mohli podat ruku a zjistíte, že to vyrábí úplně stejně, akorát mění
barvy a loga. A to je jedna z věcí, kterou chci změnit, protože věřím, že v Sumcařině je ještě doopravdy inovací celá řada. Již nějaký čas se zaměřuji na vývoj nové sumcařské značky, která bude založena hlavně na inovaci, vývoji nových materiálů, produktů, respektu k rybám, stejně taky respektu k rybářským kolegům, který bohužel dneska často chybí, a samozřejmě naší přírodě. Sumcařina je pro mě životní styl a chci, aby se tenhle styl odrazil i do značky. Nikam nespěchám, vím, že to bude dlouhá a pravděpodobně velmi trnitá cesta, což už teď vím, protože vyvíjet novou značku v době koronakrize je extrémně složitý a kdybych proto nebyl 100% zapálený, tak jsem to popravdě už asi dávno vzdal. Můžu vám ale slíbit, že mým cílem není vytvořit tu největší značku v Evropě, ale tu nejrespektovanější. Tak, abyste pochopili, že to vyvíjeli sumcaři pro sumcaře. Momentálně mám v hlavě tisíce nápadů, nafouklou hlavu jak pátrací balón, nový logo a skvělý tým, který je složený z českých, slovenských a zahraničních sumcařských hvězd. Ten tým vám brzy představím. Všechny novinky budeme sdílet na našich sociálních sítích. No a pojďme společně na to, ať vytvoříme něco, co tu ještě nebylo, ať mají všichni sumcaři radost. Petru zdar a sumcům zvlášť.